Jo, když ty máš... Ne, zůstaň tady. Ty máš výhodu proti pěchotě, to je ten problém. A na pravém křídle je jízda. Že bychom je vyprovokovali. Vy si taky dejte distanční režim. Uvidíme, jestli vyprovokujeme jejich tady rozmístění nějakým způsobem. V pohodě, Charlie, v pohodě. Není nic, zač se omlouvat. Jak hrát za Bretony, to... Ne. Mě to nebavilo. Mě Bretonci nebavili, hele. Upřímně to řeknu. Ty mechaniky mi přišly... Ty mechaniky mi přišly takový až moc divný, no. Nebo takový jako, prostě se mi nelíbily ty mechaniky jejich, takže jsem za ně nehrál. Jo, hrál jenom opravdu chviličku. Mimochodem, přidali jste si na Epiku si v 6, nepřidal. Okay. Sraby. Ale takhle bychom ho mohli možná pocuchat trošku Leona. Jízda. Ale na 4 minus to snad dám. To dáš. Já ti věřím, to dáš i na 3 minus. Aha. Je, já jsem tučil i s tím hnusem. OK. Tak, jak to vypadá tady na bojišti, to mě zajímá hlavně. Tak, vy jste se tady zapletli s těma jejich pitomejma rytířema, tak to je úžasný. Hrdinu jsme odlákali pavoukama, no to je krásný, to se mi líbí. Tyhle jezdce, na tyhle kašlete, zkuste tady harašit tyhle ty šmejdy. Vy zautočte na ně, vy palte na ně, vy zautočte na ně, ty pojď stále sem. Gobáčové, pojďte se na... na... klonit sem, vás jsem zadal do útoku, vy jste se mohli natočit tu, tu a tam, tu a sem, vy sem. Co jsme to tam nechali? Jo, tohle jejich lorda, šajt. Tak rychle dopředu. A tady ta jízda se tam brání, dobře. Tady vy zautočte na ně a vy na ně kašlete a podpořte pěchotu na střelce, nemůžeme tady myslet vůbec. Jak prosím, posuneš několik jednotek, aby ti zůstaly formaci, mě to jde jen, když je zamknu přes tohle nějaký jednodušší způsob. Jo, je to úplně jednodušší, nejjednodušší. Co tady dělají ty dvě jednotky? Šajt, jsem tady zapomněl. Označíš to, co chceš posunout, jo? A podržíš Alt. A takhle. Altem. A Shiftem jim kreslíš příkazy. Tak. Vy pojďte do středu. Není za co. Won't
To je to tragický. A Leon to vzdal, nahánění pavouků. Dobrá, takže jak to tady vypadá? Tady to vypadá velmi nebezpečně, pač tady mi útočí... Mí střelecký jednotky z ní by mohli zautočit na toho šmejda jich. Kde jste? Tady už toho moc nemá, okay. Zkuste na ně zautočit a... Všechny střelecký jednotky prostě musí na Leona. Se nedá nic dělat. A vy pomožte jim, protože tady nevybojujeme nic. Střelci na Leona. Kde máme pěchotu? To počítač, tady máme jenom střelce, ok. Tady je pěchota. Ta jízda je hnusná, jak do nás najíždí. To je fakt hnus. Vás jsem chtěl, ale... Vy na něho. Kde je ten Leon? Jo, tady je. Ne, tady, kde je? Zdrhá, a je šumej. Kteří jsou mý? Těhle jsou mý. Tady sedějí ty trolové a nic nedělá. To mě občas, tohle mě občas štve. Dvě věci mě štvou na bojík tady. Za prvý. Jednotka, která je schopna pronásledovat nepřítele až na druhý konec mapy. Ano, dá se to vypnout tady někde tím pronásledováním. Nebo tady tímhle s tím, ten strážní režim. Jinže ta jednotka pak je úplně vypatlaná. To za prvý. A za druhý je to moment jako tohle, kdy prostě tady se bojuje a jednotka je tady a nic nedělá. Zapojte se do toho boje nějak. Já vím, že jako člověk to má ovládat, ale... Já nevím, mně přijde takový jako, že ta jednotka není zas tak retardovaná, aby nemohla sama jako usoudit, tady se bojuje, tak pojďme tam taky bojovat. Upřímně nevím, jestli tam spíš neubližuju těma střelcema. To on jakmile zlítne, tak je jediný, čím ho můžeme nějak sejmout. To je hrozná bestie, ten Leon. Všechno ostatní zdrhá, všechno ostatní je pryč, jenom on tady prostě, to je další věc, to bylo podobně jako když jsme hráli Tomb Kings, ještě kdysi, tak ta, co to bylo, ta Kalída nebo nějaký ten jeden, Kalída asi, my v té bitvě ještě s tím druhým hrdinovou, všechny mi jednotky byly prostě fuč, ale
Kalída s tím mým hrdinou dokázala sejmout půlku nepřátelské armády. Se jej pak jí udolali, ale to byla tak debilní ta bitva. Máme vůbec ještě munici nějakou? No, něco málo tu je. No, on se ještě bude se léčit, ne? Ještě, ty no. Stabby time! Nenech toho zlítnout! Když nepříteli nezůstaly žádné jednotky, bude nucen se svými leteckými jednotkami přistát. Jo, ale nic už mu nezabrání, aby vzlítnul. Možná uvařit něco na munici? Máme uvařeno něco na munici. Bude muset se svým letecem přistát a provést pozemní útok, nebo se tohoto území vzdát. Jasně, ale nic už mu nezabraňuje, aby furt vzlítával a dělal nájezdy, že jo? Jo, a víte, co je vtipný? Že všichni jednotky, které na ní měly pozemní jednotky, nastavený útok, tak ten útok, jakmile ta jednotka vzlítne, tak ztratí. No hurá. Jesus, to je. Hrozný zmetek. Tak skřípal měl skoro nejnižší ztráty. Největší ztráty měla posádka, což je v pořádku. On sám zabil 168. Ty rytíři zabili 187. Přímě nemá cenu ani moc doplňovat ty 4%, takže peníze si vezmeme 1200. Jo, ono to nemá žádnou armádu. OK. Hele, já to bude ještě s posádkou. Jestli mi to zabije jednu z těchhle, o cože mi to zabije? Ne, dobrý. OK, už jsem si myslel, že to je tak pitomý, že mi to zabije. 500 peněz nebo 4%, 4% teďka vezmeme teda. OK, a s tebou se vrátíme sem, abychom rychleji doplnili ztráty, možná něco naverbovali, protože jsme přišli o dvě jednotky, o co jsme přišli? Nevím, každopádně tady je jenom těžký základ a co bolí. Zdar Nikole, vítej. Tady jako... Ty vole, nic nenaverbuju. Sejte, musím zůstat díl, tak vezmem ty normální kobliny noční. Fanatici. Čím se liší fanatik od... Ostrota, slabé velení, speciální střelná zbraň, útoky jedem. Speciální střelná zbraň, OK. Jo, ne, čekej, jinak ještě. Okay. To je to super prase, to nechci, to je víceméně k ničemu. Můžeme tam hodit jeden legendární katapult. No, legendární, jako tenhle. Oh, shit. Černí orkové. No jo, ale 1400, teda 400 údržba. Katapult tam hodím, to jo, a dáme tam tyhle šílenci z osmi vrcholů. Jo, co? A nebo tady super jízdu, tam chybí docela. Tohle bych možná chtěl dát do háje, když... To je jedno, to musí černí orci. Tak jo.
To bude bolet zase. Minus 540, to jde. Tak, vylepšíme vás. Delší zbraně dělají za 80. Bonus proti pěchotě, bonus při boji proti velkým soupeřům. Zkusíme to proti velkým soupeřům. A polní láhve velení. Ty tolik nebudou zdrat z boje, přijde. A katapult dostane, už mám jenom 158. Munice, dostřel 20%, snížení doby nabíjení, dostřel. Začneme střílet dřív, tím budeme mít větší šanci je třeba vyprovokovat i pak v bitvě. Pojď si dát taky tohle, ať se ti zlepší boj a tohle, jo, a já jsem se chtěl podívat, ale hoši, jestli máte nějaký věci. A co máte za věci? Náklady na verbování jednotek pro troly. Minus 15, to je k ničemu víceméně nám pro nás teďka. Počet zajeců po bitvě, OK. Základní zbraní způsobené zbraní, to je v pohodě. Příjmy z kořistí po bitvě 7%, dobře. A poslušnost neposkvrnění, to se mi docela hodí. Příjmy tohle můžeme vyměnit za něco jiného, přiřadit nějaký jednotce, anebo jestli tady máme něco. Příjmy, vykrádání sídel. Magický předmět. Chorec. Nevím, jestli budu plenit teďka úplně. Magický předmět. Máme blištivou zástavu a ta hrančářskou standardu. A to je asi jak všechno. Tobě můžeme dát něco, počkej, no tak tobě dáme ty příjmy z toho plenění, ať máš. To je taky plenění, ok, tak plenění máš, tak vykrádání. Vykrádání je když dobiju, že jo, a vyhraju. Myslím, že. Tak, máme něco pro tebe? Myslím, že nic novýho asi. Tak dobrý, to jsme tady to. No a tady je další armáda. A tady je další armáda. A to je prostě nekonečný příběh tohle. A to je prostě nekonečný příběh, který já nejsem schopen tady nějak řádně ukončit. Co může dostat až sem k sídlu. Samozřejmě, že neúspěch. Proč by tam měl být úspěch? Tak úroveň šlechtice při navrbování plus 5. Oh, wow, ok. Možná něco postavíme, asi třeba, tyjo, 5700 tady investovat do hradu, který může být za chvilku stejně dobitej, ale dá mi to posádku hezkou, bude to trvat 8 kol, než si to postaví, 8 kol, to musím ubránit, jajks, to nevím, už ti lesní elfové vyhlásili válku, lesní elfové vyhlásili dávno válku, to už je dlouho, obě ty frakce tam, Durtu i... Je dohoda on utečení, jasně. Durtu i Orion mi vyhlásili válku, ale lesní elfové neutočí. Vák uspěl, ano. Takže jsme bez vágu mimochodem už teďka aktuálně. Je dobrý, že se vylodil tady, protože půjdeme tím směrem. Nákaza chásu nechci. Máme ještě vák, furt. Ještě jedno kolo, jajks. Dvě armády zase. Dvě armády, počkej. Ne, ty mír s náma asi nedají nikdy. Ty nám asi nikdy nedají mír.
nadávky, takže kouzlo proti nepřátelům, rychlost čelní útoku a rychlost vůbec. Tyhle, že by to pokazil, ne, já mám vlastně to, já mám vlastně tohle. Teď je otázka, protože tady jsou dva přechody, tady je jeden most, nebo dva mosty, druhý most. Takže otázka, kam bude útočit. A on bude asi útočit na Akvitánii stejně, ale dáme sem přepad. Čau, Azraeli. Dáme sem přepad. Tebe zase vylepší. Ty mi přijde, že nějak strašně rychle levelujou. Já nevím teda, ale... Takhle rychle nikdy ne... Říkají si obvodnutí? Výborně. Super. Takhle rychle nikdy nelevelovali, mi přijde. Neúspěch. Já prostě nemám štěstí na agenty, já nedokážu s agentem nikoho nikdy sejmout, uspět ani nic. Ach jo. A když mám 4% šanci, že mi zemře, tak mi prostě zemře. Dobrá. Nemůžu nic postavit. Poslední kolovák, příští kolo na mě tady se slítnou 3 armády, takže... Rip skřípal možná. A Grom sotva na cestě. Jo, to je krásný. Rajklan se spojil s Ochlandem. Jo, Kuron tam poslal 2 armády. Jo, jasně, proč ne, po 150. mi dobíte tohle sídlo. OK. Yikes. Tipný bude, že tam s Gromem nedojedu, že jo? Alas, your war has failed, my lord. What? You did not conquer your target's capital in time, so the mobs have dispersed. There will be no trophy this time. Oh. So now, you must gather your destructive momentum once again. Oh. Já jsem ten hrad ale srovnal se zemí. What? A ještě mi to psalo minulý kolo úspěšný vák. A teď mi to píše, že nepovedený. Že jsem ve stanoveném čase nepodařilo obsadit srovnat se zemí daný cíl, což byl hrad Artois. Ten jsem ale srovnal se zemí, když jsem tam bojoval. OK, nechápu. No, teď je vole další problém, no. Tahle armáda jde sem, takže já pojedu sem, ty zautočí tady a budu muset zase zpátky, tohle se tady chcípne, nebo co já vím. Ale no, tady budu přejiždět tak idiot. Nahoru dolů, nahoru dolů. Vsadíme. Skvělý. Máme zase nějaký jednotky odemknutý. Poslední level, nebo poslední? 30 nebo 40? 30, ne? Rozdavač rán dostaneš. To nemá cenu tam vůbec něco utrácet v té osadě. Tak a ty tady můžeš jenom se modlit, ale už ani nedoplníš ty jednotky, což je úžasný. Ty můžeš tady zkusit zautočit nějakýho šmejda, zabít nějakýho šmejda, 44, to je jedno. Ne, úspěch! Yes, proč ne? Proč ne? Jak se těšíte na Total War Saga 3? Obléhání zrušili. Teď šel zase dolů, tam mi zase napadne Brion.
Tady hrozí ještě spoura z nějakého důvodu. Bude levelovat na neúspěch. To já vím, že bude levelovat, ale to mi k ničemu. Ten jede sem. To je v lodi? Ještě v lodi, kam může, až sem. Sem. Jo, Azrael, toto war nehraje, tomu by zhořel počítač, kdyby se to na tom pokusil spustit. Nikoho ani nedostihnu tady. Tak hrozně smutný tohle. A teď to nemůžu dát. Proč to nemůžu dát teďka, když jsem to předtím dát mohl. A měl jsem pohybovej dosah taky nula. Ty možná půjdeš asi holka do armády k tomu druhému Joudovi. Po čtvrtý řadě neúspěch. Ty zase šli oblíhat bord. Jep, ty zase oblíhají. A zase jdou na Akvitány. Já, spoura, jo, vyplněné, jo, para. Fuck off, nezajímá mě. On má 4, kolik, 9, 10 má poloviční armádu a bitva je vyrovnaná. Bitva bude vyrovnaná. Yikes. Wolfriders. Tak skřípale, si nějak užíváš poslední dobou. Jdeme vpřed. Vy opovažte se pálit na co chcete, jak tak s oblibou děláte. Palte na tyhle šmejdy, protože to stejně přestřelíte a půjde to dozadu. Whatever.
Reggie! Get out to Reggie! Hawks will win! Where's the cave? Running! Wagon crush! To je jízda? Víte, díky za follow GGDDP. What? Aha. Oh, oh, oh. Šlechtic hrdina, okej. Okay. Show us the enemy. Gonna kill him. Find, kill. Vítězství. Hurá. Nazdar, Hitfoker, vítej. Všechny zmasakrujte. I toho lorda zmasakrujte. Pičke, všichni zmasakrujte. A co jsem přišel? O hodinu a tři čtvrtě. Tak. 64 ztráty. To je hezký. To jsme sejmuli tu. 12% je dost, ale my nemáme takový ztráty, takže 870 peněz. Každej. Každý halíř dobrý byl mít větší ztráty, než jsem měl v boji, ne? Vole, to je retardovaný tohle, fakt, to je tak debilní. Vole, to není normální. Okej, ty dostaneš tohle, ať si ti odemkne tamto, ty dostaneš... Ty dostal tohle, ty máš dvakrát tohle, ty dostaneš nesmrtelnost, teď mi náhodou neumřeš, kdyby něco. A tady jsme zase zpátky tam, kde jsme byli, že? Já potřebuju udělat jednu zásadní věc. Vy se mnou chcete mír, co? Jenže já s váma mír nech... Nebo jako chci, ale nechci. Hele, ty bábo stará plesnivá, pojď sem. A ty po... Ježiš, tady porušíme sníže. To nějaký blbou na nenapadlo tady postavit most, abychom to mohli přijít tady a nemuseli jít přes cizí území. Dobře, tohle pravděpodobně přijdeme asi, nebo co, tady je vpoura, takže to je úžasný a... Jop.
Minus 5, ty kráso, i když tady mám armádu, tak je tam minus 5, jo, to je boží, to jsem si vždycky přál. Počkej, což je tady je, jo, tady je to zbouraný, okej, okay, tady to postav, nějaký peníze máme, dobrý, tady nic stavit nebudu, protože to potom za chvilku stejně přijdeme určitě, nazar bazar. No, samozřejmě, jak jinak ty vole, to je neskutečný. Jdeš proti statistice engineu. To je, jako já to chápu, že to je vygenerovaný, jo, ale to je, pojďme jít, dementní algoritmus, prostě úplně neskutečně. Poslušně se mi hodí, 1000 peněz přežijeme. Dementní algoritmus. Ty máš prostě armádu, která je složena z nějakých jednotek a ty jednotky mají nějakou funkci v bitvě a ty vývojáři by to měli brát v potaz. To znamená, že když mám jednotky, které jsou logicky v zadních liniích prostě, tak nemůžou mít takový ztráty jako jednotky v čelních liniích. A ta automatická bitva by to prostě měla brát v potaz. Ale prostě to nebere v potaz. Že člověk má rovnoměrně rozložený ztráty, což je sice hezký, ale nechápu, jak může prostě katapult utužet ztráty, nebo tohle, jo. Ne, proč proboha, to nedává smysl. Trpasíci se sem vecpali, že je chtějí, ty vole, kde se tady vzdal s tou armádou? Já je vůbec neznám, ty nemrtváky, já za ně nehrál, ani proti ním nehrál, ty magický vozy jsou docela dobrý, co? Na to peču. Já jsem je mohl vyžebrat o prachy vlastně. Jsem udělal tady, s kým jsem to dělal? Se Skavenama, ty jsem ožebračil o 3000, víc neměli. Ale... No nic. Bordel je zase v tom, to je dobitý, výborně. Nějaký ušáci, elfáci tady, ne, je tady Skaven. Engineer of Skraia. Hele, tak schválně, jo. Dvakrát nám to on nemůže přepadat, nebo co je, jako s ním. To už byl v tom, tak nemohl přepadat, jo. No jasně. 26. Teď to bude fungovat. Čau, Jardo. A dáme přepad. No, přepad. S tebou pak pojedeme sem. No jasně, že pohní se o ten milimetr. Jo, playí za 28, to bylo fajn. Já nechápu, kde tam vzal tak obrovskou armádu, on tam neměl nic a najednou tam má takovouhle armádu, prostě... Kde? Ty mi zautočí na paravon, nebo co se děje? Minus růst, poslušnost. Já nepotřebuji, aby to rostlo, je to úplně jedno. Jo, ty mi obléhají paravon. Okej. Okay. Takže... Vole, takže já nebudu mít ani těch pár kol, který potom po té vzpouře, tam, jakmile vznikne vzpoura, tak vy máte nějakých pár kol, a ono to kleslo, no. Plus 20 vždycky. Ach jo, ty vogo. Kam jeli tady ti lensti? Je tady. To sejmeme, dobře, aspoň něco. Jedna armáda sejmuta, čarodějnice 31? Takže to je do kolikátýho levelu, to je do 40. Já myslím, že to je 30 level max.
40 plus byl? Aha, tak já jsem z nějakého dobu myslel, že je 30. 40, jako ne, vím, že je 30 nebo 40. A myslel jsem, že je 40. Teda myslím, že je 30. Dostaneš obranu, pač... Máš obranu? Nemáš obranu. Tak proto dostaneš obranu. V boji zblízka. Tak dobrý, takže to jsme vyjednali mír s těmahle vidlákama. Může na nás zaútočit vzpoura? Na armádu? Zajde tam vůbec? Zajde tam, dobrá. Takže to jsme v tomhle. To nám dobijou. Vzpoura nám dobije paravon. To musím taky bojovat. To musíme taky bojovat, protože to budou moc velký ztráty. To pust tam být nemělo. No. To musíme taky bojovat, pač pět rolníků lučišnických by nám udělalo příliš velký ztráty. No, spíš ty tři jízdní jednotky asi. Tak jo, let's go, boys. Boys. Víte, co by bylo krásný, kdybyste mohli mít uložený formace v téhle hře. Nějaký profily formací. A jenom byste klikli blup. A vaše armáda by byla rozestavena do té uložené formace. Ježišmarja, to by bylo hezký. Protože dost často přece jenom člověk furt používá dokola... řekněme... Ne stejný, ale dost podobný formace. Bajťa! Tam na mě zautočej a tady je les. To chce tu mrchu zabít jako první, pak se to upírům krásně rozpadá. To je výborný plán. Jen mi prosím tě řekni, jak zabiju tu mrchu jako první, když brání jí hrát. A když nastavíš to jejich střelci vzadu a pak to jen upravíš, cože? A když nastavíš to jejich střelci vzadu a pak to jen upravíš. Nevím, co myslíš? Na co vůbec vlastně střílíte, vy blbouni? Jo, na jejich katapult, ty vole, výborný nápad, hoši. Výborný nápad. Počkej. Alright. Co? Nevím. Wow, my totálně zmasakrovali. OK. Vy se měli spíš... Je tam mrcha. Gotta kill him.
black is the new green. Night goblins. Stab them. Let's get up. Easy peasy, lemon squeezy. Musel být nějaký kouzlo, co mi sejmulo tu půl regimentu. I když to kouzlo seslali na to prostřední, na tohle. A tenhle dost ten byl zmasakrovaný nevím čím. Něčím. Už nikoho nenaháníme? Vy jste nikoho, vy jste, aha. Oni přestali všechny nahánět, výborně, 263 ztrát. Tady zase dělá, kdo, co byl ten létavý, to jsou tyhle z těch šmejdi. Polétavý. Katapult 85. Katapulty dělají super ztráty. S katapultama je sranda. Zvlášť když máte obranou armádu. A i do útoku se hoděj. Skřípal, skvělý útočník. Výborně. Skřípale. Jsi takový skvělý útočník. Tak, co máme tady ještě? Síla zbraně 10, dej to sem. Tak, tohle dorazíme. Kolik jsme měli? 260 něco ztráty? Ty budeme mít 130 půlku. A dobrý. 575 peněz. Ty jsi nám... Oh, velitelská koruna je dobrý. Statečný. To je talisman. Ne. To je velitelská koruna, kouzelný předmět. Že jo, jo, jo. Léčivý lektvar se mu hodí, pač on docela rychle chcípá. Takže bych to viděl na to, že mu ho necháme. A ty jsi měl level a ty dostaneš, počkej, máš otravný prdělo, rozlučí střelám E, dohled v kampani E, přepadávač E, očistit od nákazy, to by se docela hodilo, bychom tady čistili tu nákazu, ale jsi bojovník, takže krysa v koutě, velení. A budeme pokračovat dál s tímhle, s tím. Tyhle, když zrušíš obléhání, tak v podstatě můžeš zautočit na kohokoliv. Nebo můžeš zautočit tady, ok, to je hnus. Jsem se chtěl přesunout v tom, v pochodovém sem, což není úplně dobrý, takže nic. A s tebou taky nic, ok, fajn. S tebou se nikam nedostanu, takže proč ne. Útočí na měnácí elfové, zatím tady se chystají armády dvě, paráda. Hej. Pavouka mu dej, má kance. Ale pravděpodobně časem dojde i na pavouka, pač nebude mu co dávat. Nic neudělali, stále blehaj. No už tady jeden elf. A druhý, ne, to jsou piráti, ok, tak nic. Dobře, provincie naše. Rovnou dáme tohle. Stavět tu nic nebudeme, protože to je absolutně zbytečný. Skřípal taky dostane smrtelnost. To je teďka, aha, 20. Okay. A zautočíme na tebe, šmejde. To bude automatika. S tím se ani nebudeme tady zaobírat. Jsem ani... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jízdních jednotek, dvě letecké jednotky. Co to sakra je za hnusnou spouru?